čakra je nejvýše položenou čakrou lidského těla a jako jediná má svůj kalich obrácený vzhůru. Průměr má asi 12 cm, v centru pulzují jemně fialové energie, vytvářející až 972 paprsky. Souvisí s činností hypofýzy a šišinky, stonek má zakotvený právě v této oblasti mozku. Zatímco čakry nohou a první čakra nás uzemňují a jsou negativně nabité, čakry čelní a temení nás spojují s kosmem. Sahasrára je kladně nabitá. Je v neustálém spojení s děním kosmu, ale má také ještě druhou funkci. Skrze ni dochází ke spojení fyzického těla s našimi dalšími jemnohmotnými těly. Pouze u malého procenta tomu slouží čakra srdeční anebo čelní. U běžného člověka temenní čakra přijímá a vede kosmické životní energie a nejjemnější božské fluidum do takzvaného elektrického pole těla. U vyspělejších jedinců, u nichž se začne probouzet síla kundalíny a postupně stoupat přes čelní čakru do temení, dojde ke spojení této síly s kosmickými energiemi v temenní čakře. Dotyčný pak začne vnímat astrální a vyšší světy, jejich bytosti a zachycuje jejich sdělení. Pozemský člověk má tělo fyzické, éterické, astrální a mentální. Tělo kauzální zatím není schopný využívat. Teprve však s plným rozvojem tohoto těla bude aktivita temenní čakry zcela probuzená a on začne ve spolupráci se zářící boží jiskrou aktivně vysílat ze středu této čakry božské energie. Živým příkladem toho byl Ježíš Nazarecký. Jeho osobní energetické pole bylo spojeno se všemi poli univerza. Vyzařoval všude, kde se objevil, lásku, krásu, harmonii, léčivé energie a ve formě zářící korony či glorioli duchovní světlo. Plně vyvinutá temenní čakra je zobrazována na obrazech jako svatozář nebo hořící plameny. Obraz je však většinou výrazem umělecké představivosti, protože absolutního stavu, který symbolizuje, nelze u karmického zrozence na zemi zcela dosáhnout. Bytost s takto vysílající temenní čakrou
tehdy jí říkáme čakra Kristova vědomí, má vládu nad hmotou. Dokáže materializovat a dematerializovat vlastní tělo a není tedy omezena prostorem a hmotou. Úplným rozvojem temenní čakry dosahuje člověk vrcholu možností pozemského duchovního vývoje. Zákonitost pozemské polarity ztrácí nad ním moc, pozemská pouta se rozpadávají a on se stává světlem. Co říct závěrem? Má-li člověk v duši světlo, vyzařuje z něj krása. Vyzařuje-li z člověka krása, vládne v jeho domě harmonie. Vládne-li v jeho domě harmonie, panuje řád v národě. Panuje-li řád v národě, je mír na celém světě. Čínské přísloví.